V novinách se objevuje zpráva, že jednáš s KDU-ČSL, tedy bude to s KDU-ČSL, nebo to bude s někým jiným? Já nevím, proč pořád nesená. Já nikdy nebudu vstupovat do žádné politické strany a určitě nebudu kandidovat za jednu konkrétní politickou stranu, pakliže se rozhodnu. To je moje odpověď a berte ji jako danou. Kdybych se rozhodl, můj dosavadní život mi dal zkušenost v tom, že já nechci lidi rozdělovat. A ty správné věci nejsou ani levicový, ani pravicový, ty by měly být, jak jsem říkal, normální. Já chci jít dopředu. A musím říci, že právě proto já bych nechtěl lidi rozdělovat, a kdybych byl v nějaké politické straně, musel bych se vyhraňovat proti jiným. Jenom z toho důvodu, že nějaké jsem. Ale já bych rád všechny spíše spojil. Spíš bych nacházel ty kompromisy v tom, abychom se mohli posunout dopředu. Proto já, pakliže bych šel, rozhodně bych šel jako nečlen nějaké strany a rozhodně bych nešel jako kandidát na kandidátce jedné politické strany. To berte jako dané.